ty. Hodně si zlobil, Jimmy. Dal jsem cvrka řezníků. Víš, co dělám s bonzákama? Řekli ti to, synku? Žeru před nima file a hranolky. Tohle já dělám, pán práskač. No. Poslušňáníčko. No hele, Treska by ráda na ocásek trochu tatarčičky. Přihraj mi, dneska se užívám. Vidíš, tohle mě vážně rajcuje, Jimmyčko. Nebudeš se chtít pokecat s chlupatejma, že ne? Už má dost. Dokud si nedám hamburgera, tak ne.